Zdravím vás všichni, dneska máme skoro 31 stupňů, vybral jsem takovou kavárnu, která se jmenuje Tady a Teď. A já jsem už tady byl několikrát, naposledy jsem byl tak před 3 měsícama. Zkoušel jsem to jedný snídaný, ale nedokázal jsem to ten okamžik natáčet, tak dneska se budu natáčet a tu část, kterou budu jíst nebo zkoušet, tak vám to řeknu, jak to chutná. Tak tady máme kávu, kterou jsem objednal, tak se na to podívejte. No už to vypadá, že to bude chutnat, já jsem tady několikrát zkoušel, tak doufám, že to bude stejný nebo ještě lepší. Tak jdeme to zkoušet, vezmu si zrovna. Jo, přesně tak. Přesně jak jsem se představoval, přesně takhle to chutná a jdeme do toho. Tak, dobrý den, já vás vítám v naší kavárně Tady a Teď, která se nachází na Kladně v ulici Superdova. A chtěla bych vás pozvat na naši výběrovou kávu, kterou bereme z Liberce z pražírny, kdy nabízíme filtrovanou, nabízíme V60, jako máme klasiku espresso s mlíkem, bez mlíka, cappuccino, latte. Dále si nabízíme
peč, ten taky děláme. Dále bych vás chtěla nalákat na naše sladké pečení. Pečeme si sami. Je to všechno to domácí. To si potřeba vědět. Ano, všechno domácí. Děláme i bezlepkové pečení, máme tady taky. Takže na to bych vás chtěla navnadit. Dále si děláme domácí limonádu. Takže můžete ochutnat bezinku, malinu, jahdu, s čímkoliv, na co si vzpomenete. Sezónní ovoce, co máme, takže taky to taky děláme. Tátusa, takže máme i takhle vystavený. To je tady, takže tady máme ve vitríně zrovna, co máme teď v nabídce. A všechno to je pečený přímo všechno od vás? Doma. Ano, doma. Všechno doma, všechno si děláme my. Teď jsme začali i, že si děláme domácí marmelády, všechno, takže i chleba, všechno toastový chleba pečeme. Takže opravdu všechno, na co se tady vzpomenete, tak máme domácí. Dobře, ten roh je o čem? Tak povíš. Tady máme, co máme v nabídce, co prodáváme, jak kávu. Takže všechno, jedeme Honduras, jo, máme na filtr, máme na espresso, takže tuhle tu všechnu kávu my nabízíme, tak samozřejmě na mlýnku tam střídáme. Máme i med od včelaře kladenskýho, takže ten nám taky dodává. Pak máme na výběr, nabízíme i doplňky, co se týče ke kávě, takže doma si můžete dělat mokla, konvičku, sami si můžete dělat kávu doma. Takže to taky nabízíme, mlýnky nabízíme, hrnky s sebou a máme i naše trička. Dobře. Od kavárny Tady a teď, takže ty máme taky, všechno máme i na svých stránkách, co nabízíme, jakou kávu a tak, takže nás najdete samozřejmě jak na Facebooku, tak na Instagramu. A dále vám nabízíme snídaně, ty jsme nově zavedli. A ty děláme teda od 9 do 1. Samozřejmě, když přijdete i někdy později a je tam možnost, tak pro nás není problém. Tak a na snídaně tady máme buď kuchaře Kubu, a s kuchařem Kubou se střídá kuchař Domča s Terkou a nabízíme krok madam. Ten jsme i pro vás udělali. Máme. Dobře, dívám se na to. Takže my vám ho rovnou ukážeme. Tak je to toast s vajíčkem. Řekni, co máme vevnitř. Je tam bešamel a šunka. Dobře. Podávané na salátu ze špenátu a z rajčat. Dobře, vypadá to nádherně. Tak, pak děláme vajíčka ve skle. Děláme sázená vejce se šunkou. Tak to máme z těch slaných a ze sladkých děláme ovesnou kaši s ovocem anebo ovocný salát. A je to všechno prostě sezónní ovoce. Teď nám se rodí i na zahradě, takže ze zahrádky máme domácí to ovoce, takže když to nemusíme, tak nekupujeme. Skvělý. A jaký sorta lidí k vám chodí? Žáci, studenty, nebo jsou to je starší, to nebo to, to maminky s dětmi? Od všeho, všechno. A máte pro každého něco tady, že jo? Máme i zmrzlinu. Dobře. Nabízíme taky řemeslnou zmrzlinu, tu bereme z Prahy. Ta se nám tady taky střídá, takže děláme poháry, nebo do kornůvku, takže i pro ty nejmenší máme. Nejmenší děti máme. Viděl jsem, že máte piano, a to se hraje, nebo to máte někdy, jenom... Někdy se stane, že nám přijde někdo si jen tak zahrát, tak mu dáme prostor a může i hrát. A vy umíte hrát taky na piano? Já ne. Já na nervy umím. To mi jde dobře. Ale děláme i alkoholický a nealkoholický nápoje. Mm-hmm. Ty taky děláme. Takže tady každý si myslím, že si přijde na chuť. Je tady i příjemný prostředí, domácí prostředí takový. Snažíme se vytvořit tu náladu, aby sem přišel člověk relaxovat a nechat se obsloužit a užil si trošku v tom dnešním světě takovou tu pohodu a to domácí prostředí. To je krásný. Já jsem minulý byl tam zrovna, ale které místo je oblíbené pro vás? Zrovna by si chtěla sednout v té kavárně kde?
No, já bych to zrovna viděla tam. Dobře, v tom rohu. Tam bych to viděla takový, když chce člověk být sám a hodit si takový... si to asi jako vychutnávat a být v pohodě, tak to je takovej ten koutek, dobře, kde to hezky je i vidět na to prostředí, ano, ten rozhled. Jo, ten rozhled, dobře, ukážu z druhé strany, takže, jak to vypadá. Takže kdybych si sednul tady, jo, tak vidíte vypadá na celý. Jako a podle šachno mýho je to fajn, tak jako vidět ten rozhled. Samozřejmě nejoblíbenější, jak chodí hodně maminky s dětma. Takže to mají tady i koutek, ten dětský, kde jsou ty hračky. Jo, to je ten koutek. Jo, jo. Takže pro ně je to teda taky ideální. Ale říkám, chodí sem starší lidé, mladší, střední věk, s malejma dětma hodně. Takže pro ně i máme třeba, co nám kornoutky odpadají, co se lámou, tak jim dáme zadan baštu, aby si tak jako brousili zoubky. Tak to je krásný. Takže... Žáci tady chodí, já jsem slyšel o tom, že hodně žáků, kteří studují, tak jo, tady chodí strávit čas nebo se učí tady tak, společně. Tak. I lidi se nás tady, že jdou pracovat tady. Prostě si sednou, vytáhnou notebook a pracujou, nikdo je neruší, takže i ten prostor tady k tomu má. A co Wi-Fi? Máte taky Wi-Fi? Máme tady? Wi-Fi, máme připojení na Wi-Fi, takže můžou i, když budou potřebovat přes Wi-Fi něco řešit a tak. Takže... Věřím, že se vám tady bude líbit. Přijďte k nám. Děkuju moc, děkuju. Takže vždycky se to naváží na 7,7, což je speciálně, aby to přesně sedělo na tu kávu. Dobře. Potom si to právě musím to přesně navážit. Ty má být tam určité množství, mm-hmm, přesně, aby ta chuť byla stejná. Mm-hmm. Je to tak? Dobře. A co to musím dolejt, aby to bylo úplně čistý. Dobře. A právě máme i speciálně, kolik ta káva musí mít, 20 gramů. Wow. Jo, a jak to je? Právě teďka musím hlídat, za jak dlouho to vyteče, protože těch 20 gramů musí vytéct za určitý počet těch sekund. A právě... Tak to je věda. Je to docela věda. Takže hlídáte určité, mm-hmm, množství a ještě ten čas? Ten čas. A když právě 24, tak to je... Tak přesně ten čas, 24 vteřinů? Ne, je to mezi, já vám to řeknu přesně, 24 je hodně a takhle právě máte mezi 22 až 40. Dobře. Tak máte, když to, jakoby, že, protože když se do toho leje to mléko, tak to tolik nevadí, když to není právě jakoby úplně na ten čas, takže 22 až 40, když to vyteče, tak to stačí jakoby zamlíkovat a můžete to normálně podávat. A těch 25 až 33, tak pokud bych já teďka dělala třeba preso nebo lungo, tak už bych to nemohla tu kávu použít, protože mi nevytekla v ten správný čas. Tak. To je nádherný teda. A tak to znamená, že když člověk, někdo amatér, který nezná kávu, tak to kávu dělat nemůže, pravděpodobně. Rozumím dobře. V podstatě ano. Jak dlouho vám trvalo se naučit přesně takhle? Mně to trvalo třeba měsíc, ale to mě to hrozně záleží. Měsíc jsem se byla z něj jako tady zaučovala. Pro boha, měsíc dělat jenom kávu, tak to je... To je neskutečný. Teď hlídáte množství, hlídáte čas. A právě i je speciální. Já jsem se třeba taky právě dlouho učila dělat ten sahat to mléko. To je taky věda. To je taky věda. A právě furt to teda nemám profesionální. Furt bych se tam našlo spoustu chyb.
nám, že máme kávu. To vypadá. Tak to je. Povedlo se vám to. A tohle je? To je ovesné latte. Ovesné latte? Mhm. Právě latte s ovesným mlékem. Skvělý. Super, děkuju. Jak často tady chodíte, jestli se vám tady líbí? Nebo... No, tak my jsme tady velice často, taková trošku naše rodinná kavárna, protože děti tady studují kousíček v mojej školu, tak si sem většinou se tady scházíme, že si tady dáváme sraz, aby děti byly samostatnější a chodili sami. Takže jsme tu skoro... Skoro pořád. No, troufnu si říct, že až i dost často. A co snídaní? Dala se někdy snídaní třeba tady? Snídaní jsme moc rádi, že začali tady dělat snídaně, protože jednou za týden chodíme s manželem na snídaně a už jsme tady byli a moc jsme si pochutnali. A co je nejlepší tady? Kdyby si chtěla doporučovat jako k snídaní, tak co by bylo nejlepší? No tak to je velice individuální, to můžu mluvit jenom jako já za sebe, ale třeba včera jsem tady měla merunkový knedlíky, nočky s rikotou a byly moc dobré. Dobře, a pití? Pití. Naše děti moc milují fermentovaný domácí limonády, tak na ty tady chodí velice pravidelně. A tak jsme v kavárně, tak káva. Káva. A lungo nebo? Já jsem na latte, mám ráda hodně mlíka. Mají tady teda i výborný ovesný mlíko, kdo nemá nebo nemůže z nějakého důvodu klasický kravský, tak tady ovesný mlíko je velice, velice dobré. A cold brew, teďko v těch horkých letních dnech výběrový z jednodruhových kávy taky moc dobrý. Super. A chtěla bys si nějak doporučit něco zákazníkům, který přijde? No, vyzkoušejte úplně všechno. Super, děkuju moc. Děkuju. Tak tady mám svý jídlo, co jsem objednal. Tak přesně, jak se to jmenuje tohle? To je croque madame. Croque madame. Dobře. Tak. Dívám se na to a do toho se pustíme. Tak, čerstvá rajčata. Vejce. Wow, to chutná teda super. První dojmy prostý. Vidím tady toast, vajíčka, čerstvý salát, rajče. Neskutečně to chutná. Ahoj. A jakmile jsem začal jíst, tak nechci se mi přestat. Ale bohužel musím natáčet. Takže doporučuju. Tak. Když můžu v klidu jíst. Tosty byly dostatečný, vajíčka byly hotová, čerstvá zelenina, bylo to skvělý. Já si myslím, pro jednoho člověka dospělýho snídaní to bylo, to by bohatě stačilo a všechno to doporučuju, bylo to bezchybný. Já jsem strašil slovíčka, jak jsem začal jíst. Já tam chybí ještě rikota, ale ta je s laktózou, takže... Ten je bez laktózy. Je takhle, vy používáte mléko bez laktózy. Mhm, tohle